Dobrý den, vážení milí posluchači, vážení přátelé. Ze studia Kladno se vám hlásí Soňa Zikmundová s pořadem o Itálii a vedle mě samozřejmě sedí Monika Piloni, kterou já nemusím již blíže vám přibližovat, protože vy jí znáte. Moniko, já tě tady vítám. Děkuji za přivítání a zdravím všechny posluchače. No a samozřejmě, že tady s námi také sedí Martin Lukát, Martinku. Hezký den, vážení přátelé, vážení posluchači, vážení vlastenci, vážení normální lidé. Já vás ještě jednou všechny zdravím a vítám vás tento podvečer. My dnes vysíláme trošku dříve, tak protože ten prime time byl obsazený, takže jsme zvolili tuto možnost. Monika tady je na krátkou dobu a musíme využít její přítomnosti, aby nám řekla, co je nového v Itálii, protože takové ty různé informace, které my se máme možnost se s nimi seznámit, tak mnohdy nebývají úplně nejenom přesné, ale jsou i zavádějící. Takže Monika je tady o toho, aby vám řekla, co vlastně se v té Itálii děje, jak to vypadá v době, kdy Matteo Salvini není ve vládě, jak to vypadá s loďmi neziskových organizací, které přistávají v přístavech, dostali tu šanci. Takže Moniko, já ti předávám slovo a ty nám přibliž, jak to vlastně v té Itálii teď v současné době vypadá. Tak já děkuji za slovo. Co se týče Itálie teda, tak opravdu neprožíváme zrovna nejrůžovější dny, nejenom teda z hlediska politické scény, ale i teda z hlediska přírodních katastrof. Jistě jste si všimli, viděla jsem, že to teda docela i letělo po sociálních sítích, možná i v televizi a v novinách, teda co se týče speciálně Benátek, které vlastně jsou pod vodou a je to od roku 66 vlastně, dá se říct, druhá nejvyšší hladina, která teda byla dosažena a opravdu to nebylo vůbec nic jednoduchého a pěkného. Přišlo život o několik lidí, takže opravdu to není úsměvné a teď do toho zase zatáhnu na chviličku politiku a bohužel se našli i tací, kteří se vysmívali a dokonce teda šířili různý vtipy a zprávy za to, že to máme za to, protože tam máme vlastně vedení kraje, vlastně legou prezidentem krajské správy Luca Zaia, který teda je samozřejmě nepřítel, nebo lega, že je nepřítel vlastně italské levicové a progresistické sféry, takže se našli prostě tyto, řeknu, dobroserové, prostě opravdu to musím říct, že se začali vysmívat a to máte za to, že jste pod vodou, protože já nevím, a teď si tam vymýšleli různé věci, jo, a opravdu je to teda až hnusné, protože jestliže teda vidíte to drama a tu tragédii každodenní těch lidí, kteří tam žijí, kteří přišli o podnikání, o zdroj výživy, obživy teda a dokonce tam teda i někdo zemřel, tak to je opravdu hnusné a nepatřičné. Nejhorší na tom je, a to je dokonce teda i video, že Luigi Di Maio z Padajících pěti hvězd tam vydal nějaký to video prostě, kde říká, no tak tragédie, že jo, nepřichází jen tak, tak to přišlo prostě za to, že se zatopila se vlastně ten sál, radní sál vlastně města, protože jste nám tam, já nevím, neodklepli nějakou tu naší žádost. A teď se u toho i smál, jo. Takže opravdu to bylo až drama, teda. Takže to bych chtěla říct, no a samozřejmě nejedná se teda jenom o Benátky, ty řeky rozvodněný a vůbec
já nevím, oblasti, které byly postiženy tím špatným počasím, jsou po celé Itálii, takže opravdu jsou tam vysokánské škody. A takže to je opravdu věc, která má absolutní prioritu před vším ostatním. Takže vlastně ty radnice jsou, jak to tak slyším, pro légu po celé Itálii, nebo tam, kde pršelo, tak tam zřejmě to pršelo těm příznivcům Matea Salviniho. Asi, jak z toho vyplývá, podle mě to opravdu nechutné. A tací posměváčci jsou samozřejmě i u nás, to je o tom, že takováhle morálka teď je vlastně hodnotou Evropské unie. Ale já jsem se chtěla, Moniko, zeptat, když jsme teda u těch Benátek, Benátky mají vytvořenou, nebo byla tam postavená taková zeď proti vlastně povodňová, ale ta tentokrát ta nemohla být využita, protože tato protipovodňová stěna byla postavená právě proti velkým vlnám, nebo i vlnám a větru, který byl z východu a který vlastně naháněl vodu do těch starých Benátek, takže byly pod vodou. Já si pamatuji, že mě vyprávěl můj švagr, který je trochu byl starší a v tom 66. roce, že oni bydleli v Benátkách přímo, že stáli na stole a kolem nich plavaly předměty, takže ta voda takhle vysoká byla, ale to je souhra toho, že bylo špatné počasí a všechno kolem vlastně i zřejmě ten vítr tam špatný, takže došlo k takhle vysoké vodě. Je to jim je líto, že ti lidé museli projít takovouhle situací, protože mi to připomíná povodně v roce 2002, které byly i u nás a nebyl tady žádný Matteo Salvini v Praze tenkrát. Tak to je jenom tak jako na okraji trošku s žertem, že samozřejmě, že to není tím, jak radnice v kterém kraji odsouhlasila, jaké požadavky od vlády. Ano, máš pravdu, co se týče existence toho projektu, který se jmenuje Moze, tak to je opravdu taky, jak bych to řekla, jedna taková velká, no asi to vezmu jinak, jedná se o bariéru, která by měla fungovat samozřejmě při těchto vysokých vodách, s tím, že vlastně ten systém leží na dně laguny a potom pomocí, jak bych to řekla, hydrauliky, ano, by se to teda mělo zvednout. Problém je v tom, že to nikdy nefungovalo, protože to ještě není dodělaný. Aha. Je to dodělaný z 95%, je to projekt, který je starý 20 let, začalo se stavět před xx lety, je to státní projekt. Jo. Se v tom utopilo spousta peněz. Utopila se v tom spousta peněz, protože samozřejmě byla nastolena korupce, takže ti, kteří byli ve vládách krajských před vlastně předtím, tak z určitých, já nevím, tam měli prsty v tom třeba politici právě z PD, ale i třeba z Forza Italia od Berlusconiho, a proběhly tam různý soudy a vyšetřování, byli tam, měli v tom prsty i třeba, jak se tomu říká, konsorcio, takový ty vlastně svazy vodních nějakých těch zpráv, vodní zpráva a další, kteří teda vyloženě vytunelovali spousta peněz, takže opravdu z původní cifry, která měla ten projekt teda stát, takže se to nesčetněkrát navýšilo, takže někde v roce 2014 mám takový dojem, že to bylo zastavené právě po tom vyšetřování té velké korupce s tím, že teďkon vlastně se to řešilo minulý rok, ještě když teda byla u vlády také teda v koalici Lega, tak se rozhodovalo právě o tom, že ty velké práce, tak ty velké projekty, které jsou už skoro hotové, by měly být dodělané, aby prostě sloužily tomu, čemu sloužily, protože když už se teda do toho dalo tolik peněz, tak aby to aspoň teda fungovalo.
to zase právě ty hvězdičky v té koalici prostě brzdily a nechtěli, aby prostě se to udělalo. Je to v podstatě politická záležitost. Je to politická záležitost, projekt je státní, není to krajský projekt, jo, takže právě jsou různé tyhle ty strany, které jsou vlastně proti Lize, který nepravdivě šíří nějaký prostě různý zprávy, jako informace, že teda jsme v tom nějak utopili peníze my, když to není vůbec žádná pravda, že jo. No takže bohužel, no jako problém je v tom, že teď to tam leží ladem a zjistilo se, že jsou tam už i nějaký zrezivělý části, který bude potřeba, že jo, ještě vyměnit nebo nějakým způsobem spíš vyčistit náklady. Speciálně, jo. Takže to zase se navýší, no a pak jsou jako docela dost vysoký náklady i právě na tu údržbu. No, nicméně co je to potřeba. Povídat, Benátky jsou klenot, no, který stojí za to skutečně udržet, určitě. Protože hladina se neustále zvyšuje ale je to, a propadají se. A vždycky to tak bylo. Jo, teď samozřejmě, co si myslíte, chytli se toho samozřejmě klimatičtí teroristé, že jo, takže řekli, že vidíte, to my jsme vám to říkali, tohle ta vysokánská voda prostě, tak to je tady jako, já nevím, globální oteplování, já nevím, co všechno, že jo, a další různý výmysly a takový věci, že jo. Užíváno. No, takže už jsme čekali jako každou chvíli, kdy přijede Greta na kánoji prostě. No, jako samozřejmě není to pravda, není to vůbec jako, že by se to stalo teďko, vždycky to bylo, když se podíváte trošku třeba, nebo jak se dneska říká, když si vygooglíte různý informace, tak tam najdete dokonce obrazy starých mistrů ze středověku, kdy teda uvidíte obrazy, kdy bylo celý náměstí svatého Marka pod vodou, prostě takhle to je, tam to vždycky bylo a asi bude, že jo, určitě, jo, to neovlivníte, můžete to jenom spravit právě nějakýma hrázema, tak jak to má třeba Holandsko, že jo, no, Dánsko, no, jo, tyhle ty země, který by teda bez toho už asi dneska opravdu neexistovaly, že jo? To určitě, protože tím vlastně se dá říct, že ukradli moři, část pevniny, vytvořili tam pevninu, takže mají s tím velké zkušenosti. No nicméně to bylo opravdu dramatické, protože samozřejmě ten první den do toho jako opravdu to byl vyloženě uragán a bylo to dokonce já, která žiju 50 až 60 kilometrů od moře, vlastně to záleží z jaký strany, že jo. Jo, tak my jsme tam taky pocítili teda ten strašný vítr, vichr, to by ten tak prudký déšť, že to opravdu to bičovalo do oken a bylo to opravdu něco hroznýho, ty balkóny, v jakým byly stavu potom, jak to tam všechno převrátilo, jo, takže si umíte představit právě vyloženě ty pobřežní města, kde vlastně to moře ukradlo pláže vyloženě po dlouhý línii, vlastně tam zmizely do určitýho procenta vyloženě ty pláže, které tam byly. Takže opravdu velký drama a jako není to vůbec žádná sranda, to dává dokupy. Ale na druhou stranu musím říct zase, tak jako vždycky, já jsem dost jako hrdá na to, že žiju právě v tom Veneto, jo? Protože já jsem tam poznala lidi, který opravdu, když o něco jde, tak se opravdu semknou. Jo? To není poprvé, co jsme prostě se snažili všichni nějakým způsobem pomoct. A to bylo už, ať už se dělali třeba ty bankovní účty, třeba u civilní ochrany s tím, že se tam posílala SMSka a ono vám to stáhlo 2 eura z vašeho kreditu na telefonu, který šli prostě třeba tenkrát, když bylo, to je před pár lety, teď dávám příklad, ten tornádo, protože my tam máme i tornáda jako jo, v té naší oblasti už dneska, už další dobu dokonce, tak to sebralo přes 100 střech
A centrální vláda to nevzala vůbec jako, že by to bylo nějaký přírodní katastrofa. Ano. A nedala za to, na to vůbec žádný prostředky z daní, které se vlastně tam posílají. A tak jsme to řešili právě my, lidi takhle z celé Itálie, musím říct, nejenom teda z Veneta, se posílali vyloženě takhle peníze, aby se zajistili těm rodinám střechy nad hlavou. To samé samozřejmě je i teď, že teda volala mi kamarádka včera taky, no předevčírem mi volala a řekla, že jak se sbírají ty různý body u těch supermarketů, že jo, že máte nějaký slevy, takže ty svoje body prostě dala jako pro Benátky, takže i třeba tenhle ten supermarket, že jo, to udělal takhle, jako že teda, že slevili zboží. Kdo si teda nevezme jako produkty, ano, za ty body, který by mohl si vzít, takže to prostě půjde pro ty peníze, za to půjdou do Benátek jako na pomoc, jo. Jako charita. No, jako na pomoc to, prostě aby se ty peníze prostě dali do něčeho, co je potřeba opravit. Ano, další věci, nebo takhle lidi docela zdaleka široká přijížděli, protože samozřejmě nejvíc bylo potřeba elektrikáři a instalatéři, že jo. Takže jako to jste viděli, že opravdu přijížděli lidi, který byli řemeslníci, který měli nějaký teda možnosti, že se dostavili třeba i 100-200 kilometrů daleko a pomáhali a dělali práce, jakmile opadla trošku ta voda někde. A jako opravdu tohleto takový důkaz prostě, že ještě existuje ta lidskost. A solidarita. Že to opravdu je až dojemné. Například mě docela padla do oka fotografie, to taky úplně někdo z vlaku prostě poslal fotku pána, který v tom vlaku spal unaven. A vlastně tam poslouchal ten dotyčný, který udělal tu fotku, poslouchal ještě po telefonu právě jak tenhle ten, byl to nějaký instalatér, který ještě radil právě lidem, kterým mu volali z Benátek, co a jak má udělat, a ještě se omlouval, že stihl prostě udělat jenom práce třeba v 7, jako na 7 místech za ten den. Jo, tak ještě potom cestou právě zpátky někam až, myslím, že byl někde z Dezencána, někde u Lago di Garda. Což je docela daleko. Což je až docela daleko. Tak ještě se tam prostě omlouval, že toho nestihl víc a že neměl možnost prostě zůstat tam díl a ještě takhle radil, co a jak ještě po telefonu, jak mohl, než tam úplně padl prostě vysílen. Jo. Takže tohle to jsou opravdu dneska věci, kterých je potřeba si prostě opravdu vážit. To určitě. Dobrý člověk ještě žije. Ano. A právě když jsou takovéhle problémy a nějaké krizové situace, tak vlastně ti lidé se projeví. Konec konců tady, když byly povodně, tak lidé taky byli účastní a také pomáhali. Ano. A já jsem ráda, že to říkáš, protože ono to vlastně ukazuje, že lidé ve špatných časech se dokáží spojit a dokáží táhnout jak za jeden pro vás. Já přeji Italům, aby jim to vydrželo, aby vždy v dobách zlých drželi při sobě. Ono to bude potřeba. Ano. Já jenom si vzpomínám na 96. rok, kdy vlastně spousta mladých lidí šla takhle pomáhat při těch záplavách a byli ochotní. Nevím, jestli dneska při současné sluníčkové politice by takhle šli hojně. Bylo to v 97. roce, ale to je jedno, Martine, to je jako princip. Máš pravdu. No, teď uvidíme. Přesně tohle, to, co řekl Martin, tak to mě připomnělo další skupinku lidí, mladých lidí, který, jak se říká, jsou věčně na Facebooku, na sociálních sítích, tak taky se sformovala jedna skupinka na sociálních sítích právě těchto těch mladých, nebo ono se toho sformovalo víc, teď ještě jako budu mluvit o Benátkách, který právě tam začali se myšlenka prostě tak, kdo bude pomoct. Jo, třeba s uklízením, s vyklízením, jo, tak se tam na té sociální síti vytvořila skupinka mladých, který se tam prostě teda přihlásili, že teda by jeli
A tenhle ten dotyčnej teda organizátor, ano, řekněme, se spojil právě s organizacemi, které měly na starost právě úklidy a vyklízení v Benátkách, aby samozřejmě nenastal chaos a aby nějakým způsobem aby to bylo koordinované. Koordinované, že by jako přijeli a že teda, aby oni jim teda řekli kam a co, že jo, tak tam byly i fotky, bylo vidět, jak tam prostě sbírají, že jo, veškerý ty odpadky a všechno, co by potom samozřejmě hnilo a tak dále, a že jo, potom jsou nemoce strašný. a tak dále. Takže i toto právě se stalo, že i ti, kteří třeba měli společné ty různé digitální hry, kde se teda, že jo, připojí člověk live a tak dále, tak už teda jako opravdu i zvedli teda, když se to řekne, zadky a šli pomoct, takže toho si opravdu cením, tohodle, to, co jsem viděla. Jako, tak to jsme rádi, že to funguje. Funguje, a no. Pakliže by se tady něco stalo, tak také tím, i právě ti mladí, to je dobře, že to byli mladí, protože ta starší generace už má nějaké zkušenosti, ale u těch mladých je to důležitý, aby si zase uvědomovali určité věci, co náležitost, a myslím, že ten dobrý skutek, který udělali, tak že bude po zásluze odměněn dobrým pocitem. Ano, určitě. A teď na druhou stranu tam máte zase ty Benátčany, který samozřejmě, když viděli ty lidi, který tam přijeli pomáhat, tak taky se tam zase zorganizovali, že tam udělali třeba takovou vývařovnu nebo něco, že prostě dostávali i jídlo a třeba pití a tak dále, jo, takže i z jejich strany samozřejmě tam byla jako akce, ano, okamžitě, ano. Takže opravdu jako tohleto v tom dramatu jako poznáte tam, teda jako, že ještě to existuje dneska nějakým způsobem jako lidským. No, to funguje. A pak zase přejdeme na další zorganizování po internetu. No a tak se nám tam vyrojily v Itálii sardinky. Já právě už jsem se usmívala, protože bylo jasný, kam měříš. Jsem řekla, viď, o co jde. No tak to není jako, že by připluli při té velké vodě. To je umyl ty sardinky. Tak si říká, já nevím vůbec, jak to mám nazvat, jo. To je nějaký uskupení speciálně mladých lidí teda. Na popud asi 4 lidí, jeden to samozřejmě úplně nějak vymyslel, když byly takhle různý rozhovory, tak jako řeknu, jsem nespal, že jo, tak jsem si řekl, že ráno prostě to zkusíme, je to projekt, je to zkouška taková, schválně co, a že se teda jako sejdou lidi, prý to není politicky řízené, a je to jakoby bez politických příslušností, ale jsou to lidi, kteří budou jako na náměstí protestovat a budou mít v rukách prostě, já nevím, z kartonu prostě vystřihnutou rybu, jakože to jsou sardinky. No tak samozřejmě jsme si jako říkali jako nejdřív, když to úplně poprvé jako jsme viděli na tom internetu, jako o co jde, tak tam by potom samozřejmě nějaký rozhovor dál a teda jako no dobře, no tak vy jste, a jako co teda jako chcete, nebo z jakého důvodu jste se jakoby sešli tady v takovém houfu, že jo, na tom náměstí, no proti Salvinimu. A už jsme u toho. Takže to vlastně je to vlastně taková odnož, nebo něco takového jako milion chvílek u nás. No, jinak by to nebylo vůbec smysluplné, že to opravdu by tam šeškovali a v podstatě nedělali vůbec nic jiného, nic smysluplného. A tady z toho vyplývá, že to jsou vlastně takoví ti dobroseři, kteří sluníčkoví, který se jeden z nich probudil a zaktivoval ty ostatní, oni asi nemají co na práci, jo, oni se tam kopou, když to řeknu, do zadku, a tak si vymýšlejí takovýhle blbiny, aby zaujali. Bůh ví, co tam ještě, jestli to nebude mít komerční pozadí, a tak když to domyslím, takže to jsou opravdu chytrulíni a jsou úplně na nic,
protože to vyšumí to akorát, že se někdo předváděl, jinak je to úplně zbytečná přesně nějaká tak akce podle mě, a Salvi mi to dobře jako označil, že, nebo k tomu dal takový ten text, ty to řekneš, víc, co on mm-hmm říkal. Ano. Ještě k tomu teda podotknu, přesně je to, jak jsi říkala, Soňo, to jsou lidi, kteří jako opravdu asi zřejmě nemají co dělat, jo, protože oni vydali dneska nějaký jakoby manifest nebo co. Já jsem poslouchala rádio Padania RPL, když jsem se jela ve vlaku, tak tam právě přímo o tom jako se mluvilo a lidi tam telefonovali, takže opravdu jsem se dozvěděla ještě i další perličky, nicméně je tady hlavní, ten manifest je dlouhý jak týden a už jenom prostě, když to začnete číst, tak už prostě dál nemůžete, protože to je takovej blábol. Ale takový blábol, já bych řekla už i ve stylu Gréty, která řekla tenkrát, vy jste mi vzali prostě to dětství nebo tohle. Tyhle ty tam taky napsali něco jako v tom stylu, jakože už dost, jo, prostě vy jste nám tady celou dobu jakoby lhali a podřizovali nás vašim myšlenkám a vašemu stylu života a takovýhle, jo, jako opravdu blábol největší s tím, že samozřejmě, no dobře, no tak jako teď nám teda jako vysvětlete, jako o co opravdu jde, no tak jako účel je teda manifestovat proti Salvinimu, že jo. Začalo to hlavně, aby jsme ještě řekli našim posluchačům, proč. No, budou krajské volby v Emilia Romagna, že jo, to je, dá se říct, komunistická tvrz, desetiletí, prostě po spousta desetiletí to drželi vlastně hlavní město tohoto celého kraje, bych řekla, je Bologna, která je teda v Emílii, že jo, a tam právě se vyrojily ty sardinky, jo. Mm-hmm, mm-hmm. Takže jelikož 14. listopadu Matteo Salvini vlastně zahájil politickou kampaň na krajské volby v Emilia Romagna, které budou 26. ledna, tak teď vlastně PD nebo levicová a progresistická sféra teď jako jaký ho dát teda proti ním, jako proti Lize, proti středopravici, že jo, protože oni zřejmě budou ve středu jako středopravici, jako zase spolu, protože samozřejmě PD hvězdičky, ty o tom nějak jako přemýšlejí, jestli teda půjdou taky nebo nepůjdou, protože samozřejmě v Umbrii prohráli na celý čáře, že jo, no a tam řekla PD teda, že je to kvůli hvězdičkám, hvězdičky zase, že je to kvůli PD a tak dále, takže teď se znova taky hlasovalo zrovna na té platformě Ruso u hvězdiček, jestli teda půjdou do nějakých určitých teda těch krajských voleb, jo, no, taky fraška. Já bych jenom připomněl, že vlastně PD by mělo být něco jako sociální demokracie. Ano, to sociální. A hvězdičky, no, to je vlastně něco obdoba našich pirátů. Asi jo. Tak. No, no, tak skoro, ale je to jasný, že to na politickou objednávku, Moniko, jak to ano, vidím. Protože nedej bože, aby ten Salvini zase vyhrál. No, nedej bože, aby ukradl celý tenhle ten levicovej kraj, že když tak řeknu levicovej, všichni, když řeknu v Itálii levice, tak prostě si představte pro imigrantské strany a tady to máte. No, představte tak si Hamáčka. Jo, takže právě tam se vyrojili, no a najednou začali prostě se vyrojovat ještě v jiných městech, jsem zjistila dneska právě po tom, co jsem slyšela to rádio z té Itálie, jak se tam z toho už dělali srandu, lidi prostě volali z celé Itálie, že to je úplně neskutečný, a taky samozřejmě nikdo tomu ne, ne,
nedává nějakou, jako že by to jako, mohlo nějak vůbec, jo, ale zajímavý na tom je to, že jak oni prostě tvrdí, že žádná politika absolutně s tím nemá nic společného, a potom tam mezi nima vidíte vyloženě představitelé italský právě levice, že jo, dokonce tam byla ta Cecil Kieng, jo, která byla nejdřív ministrině pro dezintegraci, teda integraci, že jo, v Itálii, no ale pak to všechno zbla. Se tam nějak jako díky ní teda ještě víc jako pokazili, taky uklidili, že jo, do europarlamentu, do kterého snad se tenhlekrát už nedostala. No, takže tak je, samozřejmě... Tak je z toho celá hotová. No. A teď se rozváděla ještě s tím manželem, že jo, ten minulej rok, a ten jí řekl, že se zapíše do legy, že jo, aby ještě a navíc. My jsme tady o tom už dokonce umluvili v jednom pořadu. Takže samozřejmě to, jako ať si říkají, co si říkají, prostě je tam to pozadí levicový, to pozadí tam je, protože se zjistilo samozřejmě, že když se řekne PD, nebo když se řekne prostě nějaký jiná strana levicová, která existuje, takže prostě to ty lidi netáhne, protože už prostě přišli na to, že opravdu to jsou ty, kteří tu Itálii úplně kompletně zvrtali. Že mažou lidem med kolem huby a v podstatě dělají pravý opak, no. A jedná se jim akorát o jejich koryta, aby řekla, že sardinky rozhodily sítě, ano, aby náhodou se do nich nechytili. takže si zřejmě mysleli, že si udělá prostě nějakým způsobem něco, co zase obalamutí, jako byly ty hvězdičky, které najednou vylezly, kde si co si, že jo. No, takže tenhle ten teda jako tvrdí samozřejmě, že to projekt prostě lidí, kteří už mají jako dost vůbec všech těch, já nevím, našich machinací a všeho možného, jo. No, tak to jako... jsou takový chvilkaři v podstatě, ano. To, co je tady, tak taky oni si kladou nějaký podmínky a oni, ne, ale oni jsou ty mladí, kteří to myslí tak správně. Jo. Oni potřebují vlastně voliče ještě neukotvený a lidi, kteří si neprošli nějakýma zkušenostma mladý, tak je potřebují prostě nachytat do těch sítí. Co no, samozřejmě, protože ono, víte, když už teda dneska, co se týče teda stále té italské levicové scény, kde teda na všech těch manifestacích jejich vždycky byl obrovský počet vlastně lidí ze sociálních center, tak už to taky jako nevypadá dobře. Tak jako asi zřejmě o tom nějakým způsobem mluvili, takže jako v tomhle máte všechny tyhle ty lidi, tenhle ten myšmaš těch lidí, tyhle ty, který prostě lezou teďko na to náměstí s těma rybičkama, jo, prostě ještě my se tomu smějeme v Itálii úplně nejvíc, protože samozřejmě na apríla, 1. apríla v Itálii se řekne peše di apríle, když někdo někomu udělá srandu, že jo, apríl, tak tomu říkají peše di apríle, aprílová ryba, jo, a třeba jako někdy se stane, že vám vyloženě třeba takovouhle vystřihnutou rybu někdo přilepí třeba na záda a vy s tím chodíte a nevíte ani jak dlouho, jo. Takže jako to vás taky napadne v té Itálii. No a jak jsme na to reagovali my z Legy, že jo. No tak jako Salvini je absolutně fenomenální, že jo. Takže řekl, no jako já teda, mně se, než ty sardinky, tak se mi víc líbí kočičky, že jo. No už to jelo. Už tam byla fotka kočičky, jak žere sardinku. Aha. A ještě tam vlastně byl takový apel, jako no tak mi pošlete tady vaše kočičky, že jo, do těch komentářů, jestli se vám taky líbí víc kočičky. No tak to víte, že tam začali posílat kočičky všichni možný. No já jsem to poslala teda králíka. Jasně, no tak ty máš vlastně králíka, co by kočku. No samozřejmě, moje králičice se chová jako kočička, ale hlavně ona vyrostla na kočičím mlíčku, takže ona svým způsobem tam trošku patří, že jo? No ona vůbec se atypicky chová. Ano. No, spíše kočka. Můj bílý králík. No, takže jako jen tak pro zdramatizování, že jo? S tím, že jsem tam samozřejmě napsala, že teda jako Líza, i když teda byla vlastně odkojena
kočičím mlíkem, protože vlastně maminka jí v 10 dnech tak přestane umřela. Být vegetariánem. No to ne. No tak jsem jí kupovala sušený kočičí mlíčko, který teda jsme jí lahvičkou dávali. No ale i přeze všechno teda, že se chová kolikrát jako kočička, tak jako sardinky ne. Takže ona ví, jako má jasnou, má to v hlavě srovnaný, má jasno, že to je jako sardinky ne. Jako nezačala nebere. Mňoukat. Tak ale dosli grace, já se teďka Moniko zeptám, od té doby, co Salvini není ve vládě, co nejvíc Italové pocítili, teď mluvím o zákonech, které se proti něm obrací, ano. Co nejvíc, jako nejvíc ty lidi vlastně pocítili, protože ono to bylo nějak nastavené právě pro občany, pro lidi, co teďka mají za největší problém? Problém mají všechno. Všechno je problém. Ale začneme teda s tím, co vlastně za Salviniho vlády se udělalo. To znamená teda samozřejmě jedna z nejdůležitějších věcí byly vlastně ty dekrety bezpečnosti. Ano, ano. S tím, že samozřejmě to byla jedna z prvních věcí, kterou tato vláda chce rušit, měnit, modifikovat. Dokonce snad dnes ráno, nebo ještě včera, jsem četla, že pseudoministrině vnitra, interno, jsem si nemohla vzpomenout, vnitra, La Morgese, která je sluníčková teda, no, tak ta prohlásila, že jako samozřejmě modifikovat se musí a že už má připravený veškerý návrhy a že samozřejmě jako to nemůže zůstat tak, jak tam je, a viděla jsem právě napsaný v novinách, že chce zrušit ty obrovský pokuty těm neziskovkovým lodím, mimo ano, jiné. Ano. Jo, takže to je opravdu hodně smutný teda. No, potom samozřejmě se mluví o tom, že už se jim nelíbí to, že jak jsme dokázali teda udělat tu důchodovou reformu, takže by jako lidi neměli jako odcházet v těch 62 ano, letech. To jsem zaznamenala, to bylo jedna z prvních věcí. No, což je absolutní teda opravdu sviňárna. Teď už tohle to musím říct. Jako jo. A oni navrhují teda, kdyby měli odcházet. Kdyby no tak se to vrátí se to zase zpátky, takže já nevím, jestli budete mít štěstí, tak možná v 67 anebo dál. Že no prostě dělají proto všechno, aby nemuseli platit, aby se ty lidi toho vůbec nedožili. To je tlak toho Mezinárodního měnového fondu, kdy oni se podvolují se Bruselu, podvolují se této organizaci, jo, protože oni to mají nařízený a oni jsou vlastně poslušní psíci, který budou plnit to, co jim tam diktujou. Přesně. Co se týče navrhovaného snížení daní, aby se ulehčilo lidem, speciálně teda aby se dostali dobře do oběhu peníze, takže samozřejmě i podnikatelům, aby se udělala plošná daň 15% pro všechny, že jo, protože my jsme sice dokázali horko těžko protlačit nějakou daňovou úlevu, ale zase to šlo prostě po nějakých těch různých od do, že jo, kolik kdo viděla, nebylo to přesně tak nastavený, tak jak jsme to měli my, a chtěli jsme to právě, aby to bylo i pro zaměstnance a důchodce a pro všechny, jo, aby vlastně aby to bylo zjednodušené, aby ty lidi se prostě dokázali nadechnout a žít trošku, že jo, a ne živořit. Takže to samozřejmě je smetený ze stolu. Ano. S tím, že samozřejmě teď v té bilanci, která se teda dělá rozpočet, že jo, no takže tam už jsou nastavený mini daně. Oni jako tvrdí, tato nová vláda, že prostě jako se zdražovat nebude a tak dále, no nicméně se teda zvedá DPHčko, určitě se o tom mluví a jsou tam takový různý aplikovaný malý daně na dani, že ve svém prostě celku to bude vlastně o hodně
vyšší všechno. Mm-hmm. Jo? Takže to je problém. Výmyslů teďkon během, to je během hodin, chodí ty různý výmysly prostě do éteru, že to nestíháte ani sledovat. Ano. Já si začínám dělat seznam, mám ho teda doma, protože samozřejmě to všechno ještě není ukončený, ale chci udělat nějakou týdenní zprávu. Protože to opravdu jako je neskutečný. Víš co, ono za vlády, kdy teda ní byl Mateo, tak vlastně se chovala ta vláda jako se zdravým rozumem. Jo. Oni používali zdravý rozum. Když to tihle ti levičáci, to je opravdu něco, až bych řekla groteskního, kdy oni se snaží ukrajovat tak, jak je jim to nařízený právě z Bruselu, tak oni ukrajují ty svobody. Mm. A teďka teda to množství těch různých zákonů, který vlastně Lega plus teda i ty hvězdy vytvořili pozitivních, tak oni to musí rychle zlikvidovat. Mm. A hodně rychle, protože oni se bojí právě našeho návratu, jo. Proto to hrotí, proto už se ani neschovávají. Neschovávají spousta věcí pod něco, aby to lidi prostě dostali ta, a ani si toho třeba nevšimli, jo. Ano, ano. U nás třeba, já nevím, aby všichni platili tu jako obdobu České televize, tak máme toto raj. Teď lidi už se na to nechtěli ani dívat, že to bylo prostě neskutečné, to se ani nedalo jako sledovat, jo. Tak aby nás no a spousta lidí nechtělo už prostě platit, ano. Tak aby ty lidi platili, tak to prostě zahrnuli do složenky na elektriku. Mm-hmm. Takže vlastně to vlastně dání. Ano. Jo, udělali to prostě na tu státní televizi, prostě zahrnuli ten poplatek do složenky Enel, že jo, v Itálii nebo těch různých prostě na elektriku, takže vy elektriku zaplatit prostě musíte, že jo. To je tajný sen naší České televize. Jo? To určitě Dvořák se tam měl podívat, aby navrhoval, jak z těch lidí dostat peníze, když to tam všechno prošustrovali. Zatetelili se. Jo? Takže asi tak. Hle. No a další věc, co jsem chtěla říct, teď jsem to zamluvila, co se týče poplatků, tak to bylo s touhletou televizí, a zvýšili se, jo, chtějí donutit i ty městské úřady, komunál, řeknu, aby lidi, kteří neplatí pokuty třeba, nezaplatí hned pokuty nebo nějaký příspěvek nebo nějakou daň, třeba komunální daň nebo za, nevím, třeba za odvoz odpadků, tak aby jim mohli zastavit účty a vlíst na účet a vzít si to tam. Ano. To taky teďkon vylezlo. To je právě vidět, jak je nebezpečný bezhotovostní vlastně styk, jak se dá zneužívat, použít proti lidem, kdy se, my tady o tom mluvíme na Svobodném rádiu, že tohle to jako může skutečně lidi čekat, že mu zablokuje už teďka samozřejmě, ale to je na základě soudního rozhodnutí, jo, kdy teda můžou zablokovat účet, ale tohle to by bylo tak otevřené, skutečně. Skutečně lidi by byli naprostí podaní, jo, kdy udělají chybu a okamžitě budou prostě stíhaní. Já bych se zeptal ještě, jak se to řeší teď, když někdo vlastně v Itálii měl ty dluhy, jsou tam podobní exekutoři jako u nás, nebo je to trošku jakoby je to trošku takový lehčí než u nás, nebo ne, jak tak, to probíhá? No tak je tam taky samozřejmě Equitalia se to jmenuje, takže tam to probíhá taky, že nějaký minimální dluh najednou prostě nakyne s tím, že ty lidi už nemají možnost to snad nikdy vůbec zaplatit a samozřejmě jsou tam teda sebevraždy, jsou tam lidi, kteří se upálili před finančním úřadem, protože to postihlo spousta lidí právě v tomto období těch posledních let speciálně,
Nemluvím o lidech, který jsou třeba vychytralí, myslí si, že se jich to netýká, ty jsou na celém světě, že jo? Jasně. Ale jsou poctiví lidé, který třeba jsou to většinou malí podnikatelé, který nedostali zaplacený za svoje zakázky a samozřejmě, jelikož to nejsou žádný nepoctiví lidi, tak podali daňový přiznání a přiznali to tam, aniž by teda dostali samozřejmě zaplaceno. Mm. A na nich právě tenhle ten bič nejvíc jako funguje a opravdu jsou stovky těchto podnikatelů, který dokonce měli státní zakázky. Ano. Stát je ten největší neplatič. V té době, kdy tam byl Gentiloni, Renzi, tam jako opravdu to vylezlo na povrch, že nedostali absolutně zaplaceno od státu. To je takzvaná... A ten stát po nich chtěl vlastně zaplatit daně. Jo. To je takzvaná druhotná platební neschopnost, kdy to zapříčinil stát, ale tady se to stalo taky. A stalo se to vlastně v organizaci s názvem Klokánek, nebo Klokánky, kdy taky stát jim dlužil, ale vlastně, protože oni nezaplatili něco, tak měli být zrušený. Nakonec to dopadlo trošku jinak, protože tam byli tak zodpovědní lidi, jako paní doktorka Vodičková, která odešla, vlastně se jednalo o toho člověka. Mm-hmm. Vždycky zatím jsou nějaký lidi, že jo? Která byla de facto sama odejita, aby vůbec zachránila tady tu organizaci sloužící dětem, které jsou v nouzi. Takže, ano, to jsem sledovala. Takže, jo, takže to všude tady, je to v Itálii taky. Ano, takže tady je právě i tento problém a tam jsme navrhovali, teď do toho skočím, ale pak se ještě vrátím, k tomu bezplatebnímu styku. No a tam jsme samozřejmě taky navrhovali, tak jak to navrhuje SPD tady v Čechách, aby se teda udělali nějaký ty úlevy, že jo, proti těm exekutorům, aby ty lidi měli nejdřív třeba splácet to, co mají a pak třeba teprve ty úroky, které nikdy nekončí. A úroky z úroků. Je to velká past. Dokonce jsme chtěli, aby ty lidi poctiví samozřejmě, který teda opravdu podali to daňové přiznání, ale nemají na to, aby ty daně zaplatili, aby prostě se jim řeklo, aby zaplatili nějaký paušál, na který mají, s tím, že se to prostě smaže a ty lidi se budou moc nadechnout a budou se moc nechat zaměstnat. Bez tak je to nedobytný. Ano, je to jinak nedobytný z těch lidí, jo. Takže aspoň by prostě stát okamžitě dostal nějaký peníze, který by mohl použít a těch lidí je tolik, že těch peněz by opravdu nebylo málo a ty lidi hlavně by nemuseli zůstávat v šedé ekonomice, že jo? Protože ty lidi se nemůžou nechat zaměstnat, i kdyby nakrásně našli práci, takže musí prostě furt fungovat nějakým způsobem na černo, aby vůbec měli na jídlo. Ano. Aby se jim to všechno nevzalo, takže stejně z těch lidí se nic nedostane. Jo? Takže to byla taky jedna z věcí, kterou samozřejmě Hvězdičky zabojkotovaly, teď už vůbec o tom nemluví, že jo? Ale chtěla jsem říct ještě k tomu právě, jak podporujou teď ten bezhotovostní styk. Oni dokonce vydali to, že kdo bude platit kartou, takže dostane na konci vlastně roku, když se dá to daňový přiznání, že jo, takže dostane slevu 8%, aby všichni platili prostě kartou. Počkej, a tu slevu jim bude dávat kdo? No, prý finanční úřad, jako, který tamhle i na DPHčko čekáte roky u nás, že jo? Tam jsou strašný lhůty. No samozřejmě, protože nemají peníze, že jo? Takže sliby, chyby, jo, ale lidi prostě některý jako to jim tomu uvěřej. No ale oni to strkají, podstrkávají všude. Já jsem šla do nového supermarketu, kde samozřejmě máte vždycky nějakou tu kartičku a tam nazbíráte buď body, nebo jsou slevy, anebo nějaký dárky, že jo, na něco si doplatíte, na něco si nedoplatíte, takže jsem si tam chtěla tu kartičku nechat zařídit. Tak mě tam dali klasicky vyplnit ten formulář s tím,
že tady po mně chtěli číslo účtu. Aha. Já říkám, co to je a proč vůbec jako takovejhle jako propisovací formulář jak někde v bance, že jo? No protože říkali, že ta slevová karta, jo, že budu mít 10% slevu na nákupy přímo. A, ale že mi to budou brát z účtu oni. Já říkám, jak jako vy? A no musím tam prostě napsat veškerý, jako IBAN, iniciály, podepsat všechny podmínky různý s tím, že já prostě tam budu jenom dávat tu kartu a oni si budou ten tu částku brát rovnou oni sami z mýho účtu. Jako chápete to? To jo, a, ale že budu mít prostě 10% slevu, jo, jako... Tak je to podivný. Jo, takže už je na, prostě, ale to je ta, taková ta právě věc, jak oni se snaží donutit lidi používat ten bezhotovostní styk, jo. Všude možně vám slibuju, že budete mít slevy, když nebudete platit cash. Ale rozumíš, oni v podstatě mají mít povědomí o tom, z jakého účtu je jim placeno. Ty, když platíš vlastně bezhotovostně, no tak přes tu kartu, tam jsou nějaké, tam budou muset být nějaké součty těch různých těch klientů, kteří takhle platí, to znamená, oni to číslo vědí, jo. Ale aby si to ještě tímto způsobem, aby ho obhospodařovali. Ne, oni si prostě takhle, budou absolutně, nevím, já jim tam, musí se jim tam prostě podepsat to, že já s tím souhlasím, že teda jako s tý, že to budu platit z tohohle toho účtu a ta částka, že oni si ji prostě že to přesto bude to přesto číslo toho účtu, jako kdyby si platila bankomatem, že jo, nebo aby jako kdyby si platila prostě kartou, s tím, že automaticky prostě to půjde, jenomže tam budou určitě různý ještě poplatky do toho, že nakonec ještě ani nedostaneš slevu a budeš platit ještě víc, jo. Tam na to budou muset ale, být další vlastně administrativní ano, síly, jo. A tady to je vyloženě, to směřuje k tomu právě, aby nám sebrali ty peníze, že jo, ten hotovostní styk. Vy nesmíte zaplatit v hotovosti spousta věcí v Itálii, už zase ještě znova, že jo, to už jednou bylo, do určitý částky, teď zase nemůžete, jako, proč jako... Nevím, jak vysoká je částka v Itálii. Teď se to měnilo, takže já tu částku ani dávat říkat nebudu, protože teď je to všechno, jak jsme předtím říkali, jak se to hrotí, protože oni mají strach opravdu, že my se vrátíme a my se vrátíme. Ale takže teď se to prostě hrotí všechno, jo, ale jo, že i přes ty supermarkety je všechno, prostě jenom, aby lidem řekli, hele, budeš mít slevu, budeš mít slevu, budeš mít slevu, jak hypnóza a všechno, jo, takže aby ty lidi opravdu už nepoužívali ten cash, jo. A jako co, ten, který zaplatí kartou, dostane slevu a já, která zaplatím normálně penězma, tak jako co, jsem jako něco míň než ty ostatní? Podívej se do Švédska, tam si to velice jako pochvalujou a libujou si, že můžou si otevřít dveře prstem, kde mají čip, čipem si obslouží vlastně auto, já startujou a bez čipu už se vlastně ani nemůžou, že jo, na záchod. No to jsem zrovna chtěla říct, jestli mají na ten čip i ten konečník ovládaný. Takže takhle ten svět je nasměrovaný a oni se snaží to vlastně uskutečňovat po celém světě, v Itálii, proč teďka ne, že jo, když tam je takováhle vláda. Takže vidíte právě tato vláda a jsme u toho zase znova, proč jsem všechno tohleto vyjmenovávala. Veškerý ty dobrý věci, které vlastně řeknu Salviniho vlády, protože hvězdičky de facto neudělali nic, jenom udělali problémy s tím, kvůli čemu teda je nezaměstnaný lidi volili s tím nepodmíněným příjmem. Zjistili jsme, že vůbec, ale vůbec nikdo nezískal za tu dobu práci, jak tvrdili, že, že to půjde prostě na to, aby ty lidi jako se vyškolili. Oni netvořejí práci, to jsme věděli, že jo. Že jdou vlastně na rekvalifikační nějaké kurzy a tak dále, že povinně. Práce není, že jo, není prostě ta práce, jak můžeš dát do oběhu
běhu takový projekt, když nemáš ani poptávku žádnou jako po zaměstnancích a tak dále. Ale což o to, samozřejmě jsme zjistili, že to pobírali například ženská, která se účastnila na teroristickém útoku na Aldomora, která vlastně, že jo, pobírá jako vlastně v domácím vězení tenhle ten nepodmíněný příjem. Teroristka. Teroristka. Potom, jak jim mám říkat, aby jsem někoho neurazila? No prostě italský cikáni, že jo? Cikáni. Oni si tak sami říkají, že jo? Tak proč bych jim to měla? Oni si tak vždycky říkali. Vždycky si tak říkali. No takže ty tam velký tlupy pobírali tohleto a přitom to byli lidi, kteří byli věčně odsouzení za krádeže. To mluvíš o Itálii? Nebo? V Itálii. Jo, já jsem jenom, jestli nemluvíš i teda o Itálii. No, České republice. Ale víte co, jako teď zrovna zatkli nějakých 19 lidí, že jo, této teda menšiny, který pobírali ten nepodmíněný příjem a zatkli je při přeprodeji drog. Mm-hmm. Jo, takže vlastně to berou lidi, kteří prodávají drogy a lidi, kteří třeba mají na černo jiný zaměstnání, na to se taky potom přišlo. Je tam velká většina těch lidí, kteří opravdu dostávají peníze dárkem a vůbec absolutně by to neměli na to mít žádný nárok. Pak jsou lidi, kteří si mysleli, že budou brát, já nevím, Bůh ví kolik, no a nakonec zjistili, že berou třeba, já nevím, 100 euro, že jo, nebo 80 euro, no protože ono se to sčítá, že jo, nějak s těma příjmama dalšíma, že jo, no tak se od toho lidi zase začali okamžitě a honem rychle odhlašovat, protože samozřejmě byly více kontrolované, že jo, ne tak, jak by měly být, ale více kontrolované, takže už zase nemohli působit vlastně v té šedé ekonomice, že jo. Jo, protože tam bylo opravdu, ty podmínky nebyly jako až tak výhodný, brát 780 euro za nic, to jako, to by se líbilo, ale jako brát třeba jenom 100, no tak jako to už bylo málo, že jo, a vždycky se tam nabalí lidi, kteří to budou zneužívat. Ale hlavně, jako no, ale hlavně to je, to vždycky byl projekt, který nikdy k ničemu nevedl, že jo, protože ty lidi se ani nesnažili pak nějakou práci najít, že jo. Tam jde o to, že vlastně ten systém, u nás by to bylo pro systém výhodné, protože ekonomové spočítali, že by lidé brali asi 6 tisíc, nebo 6,5 tisíce a vlastně tím pádem by systém ušetřil, protože by mohl skrouhnout různý třeba ty důchody invalidní a tak dále. Různé dávky by takové vlastně byly zrušeny, dal by si nějaký takovýhle malý peníz a starejte se, že jo. No. Takže jako ty hvězdičky opravdu jako nic, když si to vezmeme, absolutně neudělali nic přínosného. A kdežto snížení daní, dát možnost lidem po zasloužené práci odejít do důchodu. Bezpečnost, zvýšení samozřejmě bezpečnostních složek, které byly skrouhnuty na minimum, že jo. A tím možnost mít vlastně, že když teda nějaký imigrant něco provede, aby byl vyhoštěn okamžitě a ne dál trpěn. Aby Itálie živila vrahy svých lidí. No, takže tyhle ty všechny věci, a bylo jich daleko víc, jo, protože tam jsme protlačili další různý zákony, co se týkalo vůbec běžného života, tak to jsou věci, které dneska se snaží vlastně tato nikým nevolená vláda spatlaná jenom kvůli tomu, aby nepřišli o korítka, o který stejně přijdou, tak škodí každým dnem neskutečným způsobem. A jsme zase u těch lodí třeba, že jo? O tom jsme se bavili spolu předtím. No to je velice taková jako široká
otázka a vůbec záležitost, protože Salvini uzavřel přístavy neziskovkářským lodím. A teď to je velký problém a já jsem se právě chtěla zeptat, jak vlastně to tam probíhá, jaký je tam vývoj v tomhle směru, protože já vidím, že ti imigranti, kteří tam jsou, tak oni se teď velice zaktivovali. Oni mají vlastně takový bene, ta vláda jim jde na ruku a jde na ruku samozřejmě i neziskovkám a tak dále. Ale zatím, jak to vypadá, je tam stop stav, nebo mohou, nebo nesmí přijet, nebo jak to vlastně vypadá s těmi loděmi. A tak to je široká otázka, tu si zodpovíme po 15 minutách, kdy si dáme pár pěkných písniček z Itálie a trošku si uděláme náladu a pak se vrátím a probereme právě tady ty lodě. Vážení přátelé, jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu s Monikou Piloni o Itálii, o tom, co je tam nového, co se tam děje. Prostě aktuality pro vás. A v první polovině jsme se bavili o všem možném a skončili jsme s tím, že se budeme jako dalším tématu bavit právě o přístavech, o neziskovkářských lodích, jak to vypadá tato situace poté, co byl v podstatě Matteo Salvini odejít. Takže Moniko, je to teď na tobě. My víme, že neziskovkářské lodě kroužily kolem Itálie jako hyeny a čekaly na to, až Salvini bude odstraněn. Jaká je situace dneska, jestli můžeš o tom něco říct? Takže dneska samozřejmě vláda, která je tam dneska, je vláda, která je opět proimigrantská, tak jako to bylo před Salvínem, tak je to i po Salvínem. Mnozí mě dali otázky, co se týče zase těch pěti hvězd, protože říkali, no ale jak je to možné, vždyť těch pět hvězd bylo vždycky proti imigraci, ale to není pravda. Vemte si to, já jsem to teda samozřejmě vysvětlovala už několikrát po dobu těchto let, ale samozřejmě je jasné, že všichni nemůžeme zachytit všechny zprávy, takže i já třeba často může se stát, že mi nějaká zpráva taky uteče, ale tomuto tématu jsem se věnovala opravdu už od roku 2013. Takže jsem sledovala přímo vývoj vlastně projektu Mare Nostrum a Triton a Sofia a všechny tyhle ty taxikáře na tom moři s tím, že vlastně ten nápad vůbec jako takovej, to Mare Nostrum, vlastně vzešel právě od těch pěti hvězd. Samozřejmě socani PD se toho chytli, protože ty jistě přemýšleli, jak to udělat a nastolit. A když se jim to samozřejmě navrhlo, přinesl se jim ten návrh na stříbrným podnosu táce, tak jako z toho byli nadšený, že jo. No a od toho se to všechno začalo teda hrotit. Jo, takže pak další věc, ono, víte co, i u těch hvězdiček se samozřejmě sem tam najde kvalitní člověk, který samozřejmě věřil nějakým teda ideálům, že jo, nebo proto se třeba do těch hvězdiček zapsal speciálně, to bylo, jsou tam dvě kategorie lidí, nebo možná tři, takže tam byla kategorie lidí, kteří chtěli něco úplně nového a chtěli právě hnutí anebo stranu proti PD, proti italské levici, která je v Itálii, a to zase jako vždy připomínám, kdo by to nevěděl, kompletně proimigrantská. A samozřejmě i progresisté a tak dále, že jo. No dneska ty názvy. No, takže to jsou ty lidi, který se snaží jít k nám. Dokonce i tento týden jsou nejenom od hvězdiček, ale i z Forza Italia, ještě i teda z jiných realit politických jsou žádosti, a to znamená i teda od
různých pracovníků na městských úřadech, teda komunálu, už figury, které mají teda svoji funkci v komunálech a tak dále, který dělají, podali žádosti, aby jestli by mohli přijít k nám z ligy, a mezi nimi jsou samozřejmě i tito lidé z Pěti hvězd, mm-hmm. kterým byl samozřejmě ten jejich primární idea, proč vlastně do toho hnutí Pěti hvězd odešli, to, že se bojovalo proti PD a teď jsou vlastně ve vládě s PD, že jo. Takže odešlo spousta voličů i z tohohle toho důvodu, ale právě i lidi, kteří mají nějakou tu politickou nebo komunální funkci, takže se snaží dostat teda k nám do ligy. Pak je tam nukleo velmi rozšířený, právě levicový přímo jako takový. Takže tam máme vyloženě pro imigranty. No a máme tam samozřejmě ještě velkou část jako a opravdu obrovskou část, a to bych nazvala jenom jedním slovem zelený. Ano. To znamená klima. Grétisti. Grétisti a všechno, co vlastně se od toho odvíjí, to znamená i teda... A teď do toho ještě řeknu další věc, abych to fakt nezapomněla, protože to je opravdu, není to ani snad k smíchu, ale je to k pláči, jo, že jejich vlastně klimaterorismus už v té vládě přešel do takové míry, že my se můžeme těšit na umělohmotnou daň. Jo, to už prostě je realita. Takže umělohmotná daň, takže všechno, co bude prostě voda, všechno, co dávají do plastu stále, že jo, tak prostě to bude ještě tato daň navíc. Jo? A je zde další věc. Zvedli nám DPH na plínky. Udělali tam tu nejvyšší daň jako na věci, které nejsou běžně k potřebě, s tím, a to už pozor, to si pamatuju moc dobře, že s tímhle už přišli dokonce Pět hvězd, s tím přišli už ještě minulý rok, a tam jsem právě zachytila to video a dokonce jsem ho přeložila. Tam vlastně bylo doporučení to, že aby jsme byli ekologický, že my matky speciálně, my ženy, že my znečistujeme prostředí, a takže máme se vrátit k látkovým plínkám pro děti. A prát plínky, ani aby jsme neznečišťovali prostředí plínkama, které jsou jednorázový. Mm-hmm. A jelikož si často žena dovolí mít i menstruaci, tak tam taky znečišťuje, takže máme používat ty šálky takový, které jsou vymývatelné, že jo, aby jsme neznečišťovali, jo, takový, co oni jako někdo vymyslel. Jo, takže jako vemte si, že jsme přišli až do takový surreality, já nevím, jak to mám nazvat, jo. Absolutně prostě, to jsou excesy na nejvyšší úrovni. Tak no. Za to, když Greta svačí, tak může mít kolem sebe spoustu plastových klímků, šálků, lžiček a nikomu to nevadí. Tak ono je to takové, říká se, nové náboženství. Jo. Tady ten gretismus nebo prostě tenhle způsob přemýšlení, jak zachraňovat planetu, kde se mění klima, které se vždycky měnilo samozřejmě po celou dobu, co planeta existuje, cyklická. Tak se neustále tady mění klima, jako je to tak, a my se s tím musíme smířit, ale oni vlastně bojují. Oni to jsou takový bojovníci proti všemu. Oni vlastně musí pořád bojovat proti něčemu. Všemu, a je to jejich náplň života. Oni budou bojovat proti tomu, aby tedy je to protipopulační opatření, protože ono vem si to, že zase se znečišťuje voda. Jo? Takže vlastně vůbec by děti neměly se asi rodit, neměly by. Lidi by neměli chodit na záchod. Jo, a ženy by neměly menstruovat, protože si dovolí takhle znečišťovat planetu. Je to teda opravdu něco, je to absurdistán. No a teď si vem, ta uhlíková stopa za náma ze zadu. Ano.
když to řeknu různý. Takhle. Jo. Dokonce jsem byla, a ještě teda u tohohle zůstanu, v pátek, minulý pátek, jsem byla v hotelu Ritz v Abanu, kousek od města, kde bydlím, na prezentaci nové knihy jednoho skvělého moderátora, novináře, jmenuje se Nicola Porro, v Itálii ho všichni znají. Je to jeden z mála lidí, který opravdu, když má tu svoji, ten svůj program, jmenuje se to Quarta Republika, čtvrtá republika, ano. Kde právě vyloženě jsou i videa, které já jsem se jala teda překládat, kde teda opravdu se mluví přímo o té imigraci, jak to kde vypadá v té Neapoli. Doktorka z toho, jak se tomu říká, pro migranty, z toho centra pro migranty, kde oni jsou, identifikačního centra, ano, já se omlouvám, ale někdy mi to fakt ta čeština, ano. Prostě to slovo, když žijete v cizině, tak to vám uteče. Já myslím, že se nemusíš omlouvat, je to skvělý, skvělý, zvládáš italštinu, češtinu. No a takže ta taky promluvila, takže nikdo nemůže říct, že to, co jsem přeložila, že by jsem si to někde vymyslela, proto, jako konspirátor nějaký, jo, protože když vám to řekne přímo lékařka, hlavně vedoucí celého toho úseku, že jo, lékařského tam, takže to má nějakou váhu. A tenhle ten skvělej moderátor tam udělal knížku, jmenuje se to právě o, to, o těch malejch daních, které se aplikují různě, možná, že si to ani neuvědomíme a všechno tohle. A ten právě udělal takovej, on říkal, že to vůbec netušil, nikdo jsme to netušil, jakou uhlíkovou stopu za sebou zanechá jeden mail. To jako nikomu by prostě ani nenapadlo, že když pošlete jeden mail, že to má za sebou docela vysokou, já nevím, 7 celých něco uhlíkovou stopu, protože on vlastně ten systém, ten váš mail archivuje, že jo? A tím pádem vlastně se celý ten systém nějakým způsobem, já jsem to nestudovala, ještě jsem na to neměla čas, ale chci se na to taky podívat. No, vem si to jako, bez jo, elektriky, jo, bez elektřiny by to vůbec nemohlo, nebylo možné, ano, že jo? Tak. Že vlastně tam máte furt jako nějaký jako oteplení, že jo, a teda vypařování se, já nevím, všeho možný. Jo, takže i ten mail prostě, nevím, třeba nám ho jednou, třeba na to někdo tu Gretu upozorní a nebudeme moc mailovat, že jo. Já myslím, že ona tady to není vůbec si schopná uvědomit, ona prostě je s nějakýma klapkama svázaná té své nemoci, kdy vidí jenom určitý zorný úhel a není, je to periferní vidění, uniká. No, takže jako toho problému takhle. Ano, jo, takže vidíte, že teda s kým my jsme byli nucený teda být v té minulý vládě, ale zase bohužel nebyl jiný výběr a opravdu ta priorita vlastně té bezpečnosti v té Itálii byla tak vysoká, že jsme opravdu jsme si řekli, že teda když podepíšeme tu předtím, než utvoříme vlastně tuto koalici vládní teda Lega, Salviniho Lega s těma 5 hvězdičkama a tam si rozdělíme ty různý úkoly a řekneme si, co teda kdo bude prosazovat a všichni to podepíšou, takže by to nějakým způsobem mohlo jít. Sice jsme si nedělali iluze, že by to bylo jednoduchý, ale opravdu jako bylo to něco neskutečného. Opravdu už od toho jara tam byly tak strašně velký problémy, nic, absolutně nic se nám od nich nepodepisovalo a tak dále, tak dále. Ale to není přímo to, co jsem že ho chtěla říct. No, takže vidíte, že právě ty hvězdičky, které se dostaly teď do té nové vlády s těma progresistama a italskýma levičákama, nebyly úplně to, co si mysleli lidi, že by byly tenkrát jako pro imigrančtí a tak dále. Jsou zklamaný. Je to slátanina prostě všeho možného a oni sami nevědí, která by je, ale jim šlo hlavně o ty křesílka a o ty vlastně korítka, protože si umíte představit, že když se dostali do vlády všichni tyhle ty, tak okamžitě leasingy, že jo, půjčky, no, aby ukázali velký
nějaký auto a domy a tak dále, no a někdo to musí splácet. A teď si vemte, že jim někdo schodí tu vládu. A co potom, že jo, co budou vůbec dělat, tak kdo to všechno zaplatí, no tak proto se právě, jak já říkám, kousli do zadku, že jo, a šli právě, přilepili se teda na to křesílko, stůj co stůj, idea non idea, hlavně jako vlastní, že jo, zájem jako takovej. A jsou v té slátaniny a dějou se věci. Takže lodě, ano, a teď jsme se teď zase dostali tam, kde jsme chtěli. Lodě, no já jsem to chtěla říct, protože je máme třeba nějakého nového i posluchače, že jo, ten, který to neví a neslyšel. Takže ty lodě teďko v tuto chvíli samozřejmě mají prakticky, dá se říct, volnou cestu. Teď, jestli někdo náhodou neslyšel dlouho, že se dlouho nic nedělo, teprve teďkon vlastně přijela loď, kde teda bylo něco málo přes 70 migrantů. Já tady teďkon si otevřu, na mobilu jsem si připravila zprávu, co se týče teda statistik, aby jsem vám tady dala nějaký data z ministerstva vnitra, aby někdo neřekl, že jsem si to vycucala z prstu. Takže je to ověřené. Jo, takže tady vidíš sama v grafu 21. 74 osob mezi vlastně 20. a 21. 74 osob, včera to bylo 12 osob, ale předtím dlouho nic, jo. Proč? No protože bylo blbý počasí, že jo. Jasně. Bylo rozbouřený moře, děli se věci. Bylo nebezpečné. Bylo to nebezpečné, to bylo nemožné. Takže se čekalo, že by někdo, na lepší počasí. No jasně, že by někdo vůbec mohl vyplout. Takže je to po dlouhý době, tady si dám ten druhý graf, tady je to ještě lépe vidět, tady vidíš ten měsíc, že tam byla ta obrovská invaze toho vlastně třetího, kdy přijelo 239 lidí v jeden den. A tady je přesně vidět špatné počasí, takže ten příliv omezil. A tady vidíš, máš špatný počasí přesně, kdy teda zuřily ty vlny a všechno. No pozor, předtím to bylo taky, že jo, zase jedno období, kdy nepřijížděli před tímhletím velkým číslem, protože to byly vlastně ty volby v Umbrii, že jo, takže tam to zastavili, že nemůžou zakotvit, jo. Jo? Ano, když už je prohráli, no tak už to zase pustili, že jo? Ale taky sami jako udělali to předvolebně. Bylo to jako, takový divadlo, jo, to bylo pro lidi, jo. Jako my jsme no, tak teď už je to, je to všechno v pořádku, no, tak, a my tady bojujeme za vás. No, a pak to samozřejmě dobojovali, tak pustili všechny, se. No, tak všichni tam stáli, byli připravení, že jo, a vylodilo se to vlastně během dvou dnů. Je to komedie. Vlastně tady máme takovou prodlevu od 6. do toho 19. A to ne, jako že by prostě tato vláda najednou zjistila, že nelegální migrace je špatná. Mluvíme vždycky jenom o nelegální migraci. Takže bylo špatný počasí, jo. Jenom abyste věděli, no včera to začalo znova teda, že jo, takže včera 12, dneska 74, a bude to dál. A když se podíváme na ten celkový srovnávací graf, tak právě tady, už jsme o tom teda mluvili, tak tady vidíme, že od té doby, kdy vlastně nastala tato nikým nevolená vláda, takže to bylo poprvé po tom, co byl vlastně Salvini ve vládě, kdy teda ty příjezdy přesáhly právě data z minulého roku. Jo? Takže tady máme máme tady septembre, září, takže máme vlastně minulý rok 947 a s tou novou vládou se jich sem dostalo 2498. Pak tady máme říjen, oktobre, a tam byl zase minulý rok 1007 a teď mi tady někdo volal z Říma, tak jsem to vypnula.
No a máme tady 1007 v říjnu, ano. A nově s novou vládou je to 2017. Takže vidíš, Soni, tady vidím, červená barva byl minulý rok a ta je dneska nižší poprvé. Ano, když se podíváš na ten graf, vidíš, že ten minulý rok byl vždycky větší než ten, když jsme tady byli my, že jo. No a teďkon teda jsme zůstali takový zvlášť ten listopad, kdy teda jako číslo bylo minulý rok 980 a teď je 380, ale sami jste tam viděli, že ta prodleva od toho 6. do 19. díky tomu rozbouřenému moři samozřejmě v tom má vyloženě tu roli, ale ještě není konec měsíce, takže ještě můžeme vidět, že jo, co bude, no tak uvidíme. Takže tohle to by byly ty reální čísla a počty měsíčně. S tím, že ještě si dovolím teda do toho ještě vložit jednu poznámku, že dneska Salvini je opět souzený, vyšetřovaný kvůli neziskovkový lodi a Karola dostává potlesk, jo? Jasně, ano, o tom mluvíme teda o pirátce Raketeové, kterou adoruje Evropský parlament, oni tam tleskají vlastně úplně kašlou na slušný normální lidi. Je to normální teroristka, nic jiného, jiný označení. Rozmazlený hajzl, který bohatých rodičů, který prostě se nudí a oni se realizují v takových zvěrstvech. Přesně tak. Jo, takže tohle to byly data, co se týče teda těch lodí. No, bohužel, jak se říká, tato nová, nikým nevolená vláda je jak pořádný krupobytí, který doufáme, že se teda přežene hodně rychle, ale bohužel za sebou nechává hodně jako devastace teda. Co si myslí, že musí přijít, aby tady ta nová vláda, aby padla? No, já musím teda říct, že sledovala jsem hlavně vývoj, co se týče osoby právě premiéra Conteho, jo, protože od té doby, co jsme všichni viděli, že se i tamhle tajně domlouval s Merkelovou a teď zrovna Merkelovou tam měl, je to pár dní, znova byla v Římě a dokonce udělal průšvih s tím, že vlastně vykecal nějaký informace tajné službě Ameriky, jako USA, co se týče teda Rusia, co se týče teda co se týče Rusia Gate, Russian Gate. Tak já jsem to řekla italsky, že jo? Automaticky prostě, no. Tady je výběr. Jo. Takže tam jako se v tom hodně teda šťourá s tím, že stejně čím dál tím, čím díl tam je, tak tím větší problémy má. Dokonce si ho dneska vzal na kobereček Mattarella, prezident, protože on vůbec nezvládá tu agendu, jo? Conte, mluvím o Contem. Jemu se tam prostě vrší a kupí na tom stole nevyřízený záležitosti. Nedokázal vůbec zabránit tomu, aby se vlastně na jihu nebo v Apulii, aby se zachránila vlastně Ilva, že jo, ta metalurgická společnost. Protože samozřejmě zase je to problém a je to příčina týhletý vlády, kdy teda sundali nějaký garance s tím, že okamžitě toho využili tyhlety, kteří tam byli a odešli vlastně od smlouvy, takže asi 10 000 lidí bez práce a tak dále, takže průšvih největší, tam ho teda jako opravdu vypískali lidi a tak dál. A jedna věc za druhou, absolutně nic, na co šáhnou, se nevede. Jeden průšvih za druhým a to nám nahrává. Ano, to nám to nahrává, protože já říkám, vlastně čím hůře, tím lépe pro Salviniho, ale kam až to musí dojít? Já vám řeknu jednu věc, je potřeba, aby vlastně oni kejvali, že ta vláda v Evropské unii může se rozkrádat, co já nevím, jaké libo, vláda může být neschopná, hlavně když je teda zaručen příjem migrantů a když se osekávají, že různé ty dávky
těm Italům a plní se takzvané ukazatele, že jo, podle Evropské unie. A no, podle agendy 2030. Jinak je všechno v pořádku, můžete si tam dělat, co chcete, že jo. Tak, no. Když budete plnit. Ano, přesně tak. Tohle to je poklonkovací vláda. A podle toho to takhle taky vypadá. S tím, že tam jsou další příklady. Je tady zase salva státy, že jo, ta záchrana těch států, tak jak to bylo s tím Řeckem, že jo, což je absolutně, jak bych to řekla, dramatický pro Itálii, jo, něco takového. Mm-hmm. Takže je to prostě past, do který ty státy se dostávají potom a nemůžou z ní, že jo? Ano. Jo. No a nicméně každopádně ta záležitost, teda co se týče Conteho, podle mě neskončila. Podle mě teda v tom lednu tam vylezou na něj takové věci ještě furt jako teda z té Ameriky, že už si myslím, že ten Mattarella, který mu dneska dělá chůvu, bohužel mu musí začal mu dělat chůvu, je to napsané přímo takhle v novinách, tak si myslím, že už to asi ani nedá. Aha. Tam byl taky, když oni se vlastně rozhádali, protože jako oni spolu fakt nemají nic společného, hvězdy a topédy a tak dále, teď do toho Renzi, že udělal i Tadli a Viva, protože nechtěli z něj, protože nechtěli v PD z něj udělat lídra, teď on samozřejmě v politice musí zůstat, protože má celou rodinu vlastně vyšetřovanou, odsouzenou za podvody a za prachy, který ulili máma, táta, že jo, projekty, takže to musí nějakým způsobem tam kočírovat. Jo, ambice obrovské. Samozřejmě, že jo. Takže je to opravdu, když to tak řeknu, velký bordel, ale ještě další věc je ta, že oni vlastně na tom prvním místě, a to jsem chtěla říct, ještě když jsem mluvila o těch Benátkách, v takový tragický době, kdy vlastně co se děje vlastně v té zemi, že jo, tak oni chtějí řešit jedno. Myšlenky, které oni se nikdy nevzdali, a já jsem to řekla, že přesně to bude první věc, kterou budou chtít udělat, a je to tak. Jus soli, jus culturae si vymysleli. Oni chtějí s mermomocí prosadit prostředek, když to tak řeknu, na to, aby mohli zlegalizovat všechny nelegální migranty, pokud je to možno. A protože potřebují voliče, že jo? Přesně oni si tak, musí vytvořit voliče, protože Italové prostě už jim opravdu na tu šunku neskáčou, že jo? Oni už, Italové, mají svoji zkušenost a samozřejmě tohle byla věc, která byla utajovaná. To všechno mělo jít pomalinku, po lehoučku, ale ono... Ono se o tom totiž už v minulosti za té vlády PD dokonce jednalo i ve vládě. Přímo tam byly jako daný, už se o tom i mluvilo jako v parlamentu a tak dále, ale neprošlo to, o kousek to neprošlo, ano. Ale zase v té době, když se o tom jednalo, světe div se, najednou vám začaly přijíždět právě lodě s těhotnejma ženskýma. Jo, náhoda. Zrovna se jedná ve vládě o tom, že by se udělalo jus soli, to je teda, že dostanete občanství, když se narodíte na území toho státu, a to znamená kdokoliv. Automaticky. Takže i nelegální migrant, když teda, nebo migrantka, když porodí, že jo, takže dítě je automaticky Ital, no ano. To se potom navalí rodiče, celá rodina a tak dále. A už je to nekončící prostě řetězec, že jo. Takže, no my tady ale... máme Moniku. Takže ano, to je jenom tak stručně. Zaprvé bych chtěl posluchače upozornit, že ačkoliv teda pořad už se blíží pomalu ke konci, tak ještě můžete ještě tak zavolat na číslo 731 908 213 731 908 213
A jinak nás tady zdraví pan Budský, takže... Taky zdravíme. Děkujeme. Děkujeme Leoškovi. Děkujeme Leoškovi. Leošek mi přinesl do sněmovny nádhernou kytici. Dokonce, když tam byl ten seminář pro nasledování křesťanů ve 21. století, tak mu ještě jednou takhle děkuji. Ano. Také zdravíme na Moravu a jsme rádi, že máme Leoše. Je úžasný a čím dál lepší. No, skutečně on se vzdělává v politice a já jsem úplně žasnu, jak zvládá prostě politologii. No, skvělý. Takže mimo teda Jus Soli, který vždycky existovalo Jus Soli a Jus Sanguinis, jo, Itálie a spousta dalších část vlastně zemí má Jus Sanguinis, to znamená teda vlastně ve stopě krve, to řeknu, jo, když třeba aspoň jeden z rodičů je teda Ital, tak to dítě dostane to italské občanství. A jinak potom ty lidi, kteří jsou teda imigranti a nemají občanství, ale narodí se jim dítě, tak vychodí veškeré školy, že jo, a může v 18 požádat. Je to vlastně, ty lidi nemá dostávají, skutečně, jak se říká, na zlatý podnose dostávají občanství, ale není to žádná zásluha, oni se nemuseli vůbec snažit, oni to dostanou automaticky, de facto. Když by bylo mají nárok potom na všechny vymoženosti, tak jako občané Itálie, kteří pracovali od mládí, tam prostě v té Itálii žili, takže je to opravdu absurdní. No, je tam ten problém právě, že se to navaluje potom, co se týče těch sociálních dávek, o to jim vlastně jde. Přesně, jo? Tak. Jo, takže, ale no. Jestliže teda rodina samozřejmě se rozhodne, žije, pracuje, všechno v pořádku, děti chodí do školy, vyškolí se, že jo, samozřejmě tak požádají, ty děti dostanou bez problému a po 10 letech, když žiješ slušně v Itálii, tak můžeš požádat, jako po těch 10 letech jako člověk se i integruje, že jo, eventuálně je tam vidět za tebou nějaká ta stopa, teda, že si pracovala a děti chodí do školy. A přispívala tak samozřejmě člověk požádá a nejsou žádný problémy. No ale to jus kultura je, jo, tak to si vymysleli, to je novinka. No protože museli právě vymyslet, jak teda zlegalizovat i ty, co už tam jsou, ty narozený sirotky, sirotci, že jo, jak jezdí na těch lodích těch, jak říkáš, že jim je 17 a jim je třeba 25, no a vůbec si ty dospělí, že jo. To jsou ti fousatí sirotci. No, oni musí vymyslet, aby zlegalizovali všechny, který už tam jsou, který už je přes 18. Jo, oni mezi tím od těch 17 do 18 dorostou, že jo. A aby měli ty voliče, že jo, hned. Přesně. Protože oni nemůžou čekat na to, že se někdo teďko narodí. Vyměnit voliče. Oni musí prostě vytvořit voliče a o to jim jde. Takže proto chtějí se snažit i v těch dramatických momentech, kdy Itálie vlastně nikdo neví, která by je, protlačovat jako primární myšlenku vyloženě tohleto. Všechno pro migranty. Nelegální migranty. Protože legální migrant, který přijede, má nějakou práci, je tam legálně, nemá vůbec žádný problémy a žije bez problémů tak, jako žijí Italové. A to můžu říct, protože já jsem tam vlastně de facto, když se to tak veme, taky imigrant. Že jo? Je to tak. No, ale ano. Chováte se slušně, máte, vlastně děláte veškeré věci stejně, jako dělají Italové, to znamená, že musíte platit daně, musíte prokázat, že teda bydlíte někde. Tvoje a tak dále. Tvoje dítě má italskou krev? No tak moje dítě má italskou krev, že jo. No, on jako má, no. Takže moje dítě... Tvoje. Jo, moje dítě má dvojí občanství, že jo, samozřejmě. V té době, kdy se narodil on, tak to bylo možné. A umí česky, takže si... Umí česky. Takže to není vůbec žádný problém. Jo, takže prostě v té Itálii opravdu hlavní myšlenka teda té dnešní vlády je to vytvořit si honem rychle
voliče, protože vlastně v příštím roce, já nevím kolik, asi sedm, bude se sedmkrát asi volit, budou v krajích různých, jo. No, takže Umbrii tu projeli úplně, že jo, no, tak teďkon se bojejí o tu Emílii, že jo, Románě, protože tam zase v Emílii a Románě, pamatuješ se, jak jsme o tom mluvili, tam měli zase ten případ Bibiano, jak tam kradli ty děti. Ano, ano, ano. Jo, no, takže to samozřejmě připomínáme, kde se dá, ano, že jo. Takže tam oni se tohoto bojí, že jo, to je argument, který, je to velký argument, který opravdu je velice ohrožuje. No, vypadá to tam teda hrozně, no ale teď mi teda ještě další věc jsem se chtěla zeptat, tam je ještě spousta lodí, třeba teď jsem se dočetla, že Ukrajinci dokonce na Plachetnici tam několikrát už přivezli migranty, to je něco zase ještě jako dalšího. To jsou většinou vyloženě výletní plachetnice, které většinou přijíždí ze strany Albánie nebo Řecka a na kterých většinou jsou teda Kurdi a Pákistánci a imigranti z těchto států, Afghánistán, Pákistán a tak dále. Vlastně a oni se vyloženě jakoby přijedou na lodi, která vypadá jako výletní, jako turistická. No a potom, že jo, vyskočí na pláži, no a tam už je někde pochytávají, že jo. Takže ještě se další lodě, které nejsou neziskovkové, ale de facto přinášejí ty migranti zisk. Pořád tam je nějaký, pořád je tam nějaký pašerák, že jo, no, v tomto, co si vlastně teďkon říkala ty, tak to byli dva Ukrajinci a to není poprvé, jo, to není poprvé, kdy teda se jednalo vyloženě o Ukrajince. Za tyto roky, co to sleduju, tak se to stalo několikrát a bylo to z této strany takhle. Jenže je potřeba říct, že ti migranti se velice špatně asimilují a pokud ano, tak jsou to většinou gengy, kam oni vlastně, kde se shromažďují a kde se páchá zločinnost a vůbec je to něco hrozného, protože tady se obchoduje nejenom s drogami, ale také i s lidskými orgány. Tam jsou gengy, které jsou na to specializované. Tam není žádná nějaká lidskost, to prostě je čistě kalkulace, kdy jsou tady ti, když to řeknu, nejsou to mafiáni, ale de facto se tak chovají jako mafie. No, ale mafie v tom hraje taky další roli, protože vlastně oni konkurují, takže tam dochází ke střetu mezi mafií italskou a tady těmi novými gengy, které jsou z různých afrických států. Ty jsi říkala, ale že přímo i mafie, jo, přímo i jejich mafie. A ještě dále, ano, to je další věc. Jo, nejhorší je právě to, že za tyto roky, když ty roky nazvu invazí, teda všichni tak nějak, kdo to sledujeme, víme, o čem mluvím, tak se velice rozšířila ta nigerijská mafie, která si říká několika způsoby, vždycky tam je jako oko, jo, buď sokolí, nebo kočičí oko, nebo tak dále, nebo černý, že jo, black eye, černé oko, jo. To jsou všechno takový vlastně rozšířený skupiny, právě ty jedný. A oni opravdu obsadili velice rozšířeně ten trh právě s těma drogama a jsou právě nejvíce vidět jejich skutky právě v oblasti vlastně u kazerty. To je takový to klasický video, co jste viděli, jak tam všichni běžejí a všechno ničejí, že jo, už úplně od začátku. Takže tam ty lidi, kteří žijou, tak to jsou opravdu vyloženě chudáci. Co armáda? No tak jako samozřejmě, řešíš se to, že jo, jak se to dá, samozřejmě. Protože policie tam
absolutně to nezvládá. A dokonce tedy, když je nasazená i armáda, tak oni vlastně se nějak jako združí vždycky třeba 10 lidí na jednoho a pak, když chce třeba policajt zatknout někoho, tak vlastně ho vytlačej. No. Takže oni mají na to vytvořený systém. To je vždycky a všude. Prostě to jsem právě vysvětlovala několika lidem, když řekli, když já vidím nějaký video, hele, tam prostě je jeden člověk, který ho, já nevím, nějak ohrožujou a teď vidíte, že prostě tamhle ještě někdo třeba je další dál a nezasahuje, jako ono to není vůbec žádná sranda, protože vy tam jste jeden proti jednomu a najednou, když vy jdete na pomoc tomu člověku, najednou se jich vyrojí třeba 20, vy nevíte vůbec, kde jsou, takže jediná možnost je okamžitě telefonovat, volat o pomoc, utíkat, snažit se pomoct tomu člověku tak, že tam prostě, aby tam co nejvíc, nejrychlejc, jako aby tam někdo přijel, že jo, a jako vy nevíte vůbec, odkud a kolik by jich na vás přišlo, to prostě nevíte, oni jsou takhle organizovaní. Tady ještě jeden dotaz, dobrý večer. Na internetu kuluje video s Georginou Meloni a její odvážný projev. Můžete něco říct o této političce? Politička, ona je to předsedkyně Fratelli d'Italia. Je to předsedkyně politické strany Fratelli d'Italia, Bratři Itálie, podle názvu hymny italský, která je taky, bojuje proti nelegální migraci, je vlastně z římského teritoria, dá se říct, Lazio, z kraje Lazio, takže samozřejmě upřednostňuje vlastně možnost, nebo jak bychom to řekli, potřeby vlastně svého kraje. A tím pádem jsou tam samozřejmě potom i rozdíly v tom rozhodování, co se týče dalších teda otázek. Musím říct, že je teda i byla jako předtím, než jsme teda šli do vlády ve středu pravici s náma. Ale samozřejmě je to jiná strana, není to stejná strana, je to centralinistka, když to tak řeknu, má jiný názory na spousta dalších věcí a možná to hodně lidí neví, je proti autonomii. Takže my jsme si v kraji Veneto a v Lombardii v řádném referendu hlasovali pro autonomii a když se to dostalo konečně do vlády, tak třikrát za sebou nám to neodsouhlasila, takže ji ještě furt tu autonomii nemáme, protože my platíme peníze a posíláme je právě do toho jejího kraje, který nevydělává, kde lidi prostě nemají, neprodukujou, že jo, mají tam i tu jinou mentalitu, a takže tam nejsou tak... To jsou specifika. Vůbec geografie a ekonomiky Itálie. Ale i ta myšlenka je trošku jiná, je ještě jako... Jo, ale co se týče teda samozřejmě otázky imigrace, takže tam jsme samozřejmě zajedno. Je fakt, že třeba přebrala hodně nebo opakuje hodně myšlenek, které jsme mi řekli už v roce 2013-2014, které si teda minulý rok speciálně, když jako vzala teda za své, takže tam samozřejmě já jako straník to prostě musím říct. Nebo, ale zase říkám realitu, která existuje, která je dokumentovaná, nevymýšlím si nic. Jo. Ale v každém případě je to koaliční partner, který můžete být ve vládě. Je to partner, který teda určitě je hodnotný pro boj proti imigraci, ale já jako z Veneta cítím se už i z Veneta, co se týče teda autonomie, kterou nám teda znemožnila, tak samozřejmě mám své výhrady a samozřejmě ji nebudu nikde propagovat. No, tak jenom samozřejmě ve společném boji a ve společné otázce to samozřejmě všechno, co udělá dobře, tak to patří samozřejmě k tomu, aby se to samozřejmě uznalo.
Ta Melony je schopná, v každém případě je to dobrý rétor a využívá toho, tu situaci, využívá jaká tady toho, je ve svůj prospěch, ano, to je úplně využívá, jasný. Využívá, je tam kalkul. Počkej, já bych to ještě řekla takhle, aby to ty lidi věděli, minuta, ani ne, využívá toho, že vlastně v tom kraji, který žije, je hodně lidí takových těch, který prostě žijou na ulici hodně a jsou takový ty, který rádi nadávají, takže ona používá i takovej ten jakoby takovou tu mluvu, jako vyloženě, jako, já nechci říct spodinskou, jo, ale takový slang, ale ona jako takový slang prostě, kde teda jako jí poslouchá rádo hodně lidí, který prostě hodně nadávají a tak dále, ale tak to, což samozřejmě jako hlavně, jo, když jim dá ten správný směr, že tak, toto je dobrý. Tak. Musíme skončit. Tak, musíme skončit, vážení milí posluchači. Utíká čas, bohužel na vás čeká další pořad s Vladimírem Kapalem a Martinem Konvičkou. Takže my se s vámi loučíme. Já děkuju mnohokrát Monice Pilony, že tady dneska s námi je a že vás mohla informovat o nejnovějších událostech a to, jak to vypadá v Itálii. Děkuju Martinovi Dukátovi. Loučím se s vámi. Pakliže chcete ještě něco věřit, můžete, máte na to půl minuty. Já teda děkuji samozřejmě jako vždycky vám, který jste mě pozvali a samozřejmě i posluchačům, kteří nás poslouchají. Takže hezký večer. A naschledanou. Naslyšenou.